Tak. Dneska, zdravím přátelé, dneska bychom se mohli věnovat tématu pravda. Univerzální pravda, nebo pravda tak, jak lidi chápou sami pro sebe. Dneska strašně často slyšíme pojem dezinformace. Co to je dezinformace? Co to je pravda? Ještě počkáme, až se tady objeví možná pár lidí. Už je 8 hodin. Je takové výživné téma. A jsem zvědavý, jestli se někdo chytne. Pravda. Začala být relativizována, to všichni ví. V momentě, kdy si lidé uvědomili, že je svět relativní, všechno je relativní, veškeré pohledy lidí jsou relativní, tak se začala relativizovat i pravda. To je takový jeden takový problém. Relativizace pravdy. Je potřeba si uvědomit prostě, že jsou pravdy, které vnímáme my lidi individuálně. No, jsou tady pravdy, které se vnímají potom jako obecné pravdy, nebo jakože celkové, jako to, co vnímáme tady kolem sebe, na čem se shodujeme a dohadujeme, co jako je ta objektivní pravda, ale všichni tak nějak vnitřně ví, že ta objektivní pravda, kterou se snaží všichni teď popisovat, co se děje jakože venku, tak nějak to nesedí, prostě, protože každý to vidí nakonec vždycky jiným způsobem, každý to vidí jinak. A těžko se dohodnout i na té pravdě venku, tam venku. Proto se budu bavit zatím teďkom o té pravdě, která je uvnitř, kterou vnímáme vnitřně. To jsou takové pravdy, které si každý může vyzkoušet na sobě a může je vnímat přímo na sobě. To, co s tím člověkem nerezonuje. S tím člověk podvědomě souhlasí a podvědomě vnímá a cítí, že prostě je ta pravda. Pro něj samotného. Bez ohledu na to, jak to vnímají druzí, nebo jaká je takzvaná ta objektivní pravda. Tam je jednoduchý návod, teda aspoň tak já to mám to tak pro sebe, jednoduchý návod je, že ve veškerých situacích, ve veškerých otázkách, které prostě na mě nějak působí, vnímám a položím si tu otázku, jak to vnímám. Vnímám to tak, že to je ta pravda pro mě, nebo není. Co mi dělá ta pravda? Jo? Je to teda ten pojem té pravdy, té informace, která ke mně přichází. Pak, když cítím vnitřně, že ta pravda že takhle vnímám, že prostě ta informace, která přišla, nebo to, co přišlo ke mně, vnímám, že je přijato celou mou bytostí. Vnímám to pozitivně, vnímám to dobře, týká se mě to celé mé bytosti, celé mého těla, každé té buňky v tom těle a říká mi to ano, s tímhle souhlasím, to je pro mě ta pravda. A je mi potom jedno, co říkají druzí. Je mi úplně ukradené, co si o tom můžou povídat druzí a co si můžou o tom povídat x lidí na diskuzích a můžou se o tom bavit do nekonečna. Je mi to úplně šumák. Protože pokud já vnitřně cítím a vnímám, že to tak je, že to je ta pravda, ta moje, takhle pro mě, a nějakým způsobem na mě působí pozitivně navíc, i v tom životě, když se potom podle této informace nebo podle této mé vnitřní pravdy prostě řídím,
tak samozřejmě si nenechám už do toho kecat. Nenechám si do toho kecat někým jiným. A je mi jedno, jak to vnímá. Já říkám, ano, můžete to vnímat nějak jinak. Můžete to vnímat. Lidi můžou mít různé názory, můžou mít různé pohledy na to. Každý jsme jiní, každý máme ten svůj vlastní vesmír, i to svoje vnímání a tím pádem je přirozené, že se neshodneme v tom, co je pro koho pravda. Ale já říkám za sebe a říkám to jako těm druzím a takhle to chápu, že pokud ten druhý mi bude vykládat něco, s tím já třeba nesouhlasím a pro mě to tak úplně není, ale on bude o tom přesvědčený, že pro něho samotného to je pravda a že nějakým způsobem je s tím sladěný, naladěný, prostě rezonuje s tím, že to takhle je v pořádku, tak já mu to brát nebudu, tuto informaci. Dobře, ať má tu pravdu takto postavenou. A v tom je i potom ta tolerance. Tolerance, umět tolerovat to, že ten člověk prostě ten pohled má jiný, má ten názor na ten svět jiný, vnímá to jinak, protože v jeho nastavení to tak je. To je to ta největší škola tady. Nechat se takzvaně na pokoji. Všichni mezi sebou. Tím, že prostě každý to vnímá jinak a vždycky to vnímat jinak bude. Možná bude třeba v některých otázkách, v některých informacích, v některých budou spolu souhlasit více, v některých méně, budou i třeba nějaké skupinky, které souhlasí více s nějakým tématem a s nějakou informací. Pak skupinky, které budou v opozici a nebudou s tím souhlasit a budou proti tomu bojovat. Ale to je právě ono, toto bojování, jako proč by s tím měli bojovat, nebo proč by vůbec měl vznikat nějaký jakoby antipravdářský nebo dezinformační nějaký prostě pomalu inkviziční nějaký soud, který bude rozsuzovat, co je pravda, co není pravda. Že? Já jako vidíte teďkom sami prostě všude se už dokonce píše, že prostě a lidi jsou teďkom že jsou lidi jakoby rozčarovaní z toho, jako že se teďkom nějakým způsobem banujou některé ty stránky, že se zakazují nějaké ty weby. Já to rozumím, pokud ti lidi prostě jsou o tom přesvědčení, že to je ta pravda na těch stránkách, kde to četli, tak prostě tomu rozumím, chápu to, že prostě jim vzali a že to je prostě cenzura, není to soudně nějakým způsobem ošetřené, prostě není, takže je to cenzura a prostě takhle to lidi budou vnímat. No. Samozřejmě můj názor na to může být, jaký chce a třeba s tím můžu souhlasit nebo nemusím souhlasit, to je teď jedno, to ani řešit nechci, ale umím tolerovat ty lidi, že takový příběh nebo takovým způsobem, takhle pokud nezasahují nějakým způsobem agresivně tady do nás a do těch druhých, kteří mají ten opačný názor, tak samozřejmě je mi úplně jedno, jaký ten názor mají a že to vidí jinak a nehodlám jim ho brát, proč bych to měl dělat. Buď to si na to přijdou sami časem, že to byla třeba blbost, nebo že prostě ten názor nějakým způsobem přehodnotí, ale nikdy nikdo nepřehodnotil nějaký svůj názor pod tlakem, nebo pod nějakými výhrůžkami, nebo pod nějakými sankcemi. Naopak v tom názoru to toho člověka utvrzuje a bude o to víc přesvědčenější, že má tu svoji pravdu. A už bude takzvaně v opozici, prostě bude dělat všechno pro to, aby si tu pravdu jakože udržel. No, tak jako, víte co, pravda je taková, že se nemusí násilně nějak prosazovat. Pravda se vždycky ukáže, vyplave na povrch, vždycky nakonec zvítězí, vždycky nakonec se najde něco, co tu pravdu vynese. A na které se nakonec všichni potom nějakým způsobem shodnou. Časem. Třeba nemusí to být hned v tu chvíli, když je něco prostě vyostřeného, jsou nějaké konflikty nebo něco podobného, tak samozřejmě tam se to více ty názory zostřují a tím pádem není prostor, aby ta pravda jako by byla vidět, protože pořád se tam melou nějaké skupiny mezi sebou. A to je ono, pokud se nesklidní ta situace, tak prostě se nesklidní a nevyplave ani nahoru ta pravda. Tak jako vyplouvá teď, když se sklidnila ta situace s tím covidem, tak najednou všichni tak nějak jako vidí a vyplouvá na povrch spoustu informací o tom, co se vlastně dělo.
jak to probíhalo a tak dále a tak dále. A chci teda jakoby povědět o tom základu té pravdy něco. A ten základ je v tom, vždycky si všímat, co ta informace se mnou dělá. Pokud ta informace na mě nějak působí negativně, to znamená vytváří strach, obavy, vytváří nějaký diskomfort v mém životě, nebo se mě snaží nějakým způsobem ponižovat ta informace, nebo bych to řekl, jakkoliv negativně na mě ta informace působí, tak já už podvědomě automaticky prostě to nepřijímám jako něco, co mám brát jako nějakou věc, která se mě nějak týká nebo dotýká, nebo kterou mám brát jako nějakou pravdu pro sebe. A tím je to jednoduché, tím je to vyřešeno. Pokud se tímhle s tím budou lidi řídit takhle jednoduše, to, co je mi příjemné, beru jako pravdu, protože tohle vnímám, že je OK. To, co na mě působí negativně, prostě z jakéhokoliv úhledu, tak to vnímám jako ne-OK, to znamená jako nepravdu pro sebe. Tak se jenom podle toho může zařídit, může si to prostě udělat v tom životě tak, aby se nedostával do zbytečných konfliktů a konfrontací s těmi, kteří to vidí jinak. To lze, vždy. A tím pádem ustanou takové ty zbytečné prostě boje o nějakou univerzální pravdu, která prostě není a nebude možná. A to je ten problém trošku, jak to lidi trošku někdy vnímají, že prostě mají pocit, že ta pravda musí být akceptována a vnímána všemi. A to si myslím, že to je ten hlavní problém, kdy lidi, když jsou přesvědčeni o něčem, co tak vnímají, že je pro ně nějaká pravda, že takhle ji musí vnímat všichni. To je prostě blbost, to je nesmysl. Ano, pro mě osobně to má nějaký význam, ale nikomu ji nevnucuji. Jo, můžu o tom někoho informovat, můžu sdělit ten pohled, tuhle pravdu, ale nemusím o tom někoho přesvědčovat. Ani nemám tu potřebu o tom někoho přesvědčovat. Proč? Když se zbavíte vlastně té potřeby toho souhlasu s vaším názorem a s vaším pohledem na věc, tak se úžasně osvobodíte, protože ten vesmír, tak jak ho vnímáte vy, vnímáte pouze vy a nikdo jiný. A tím pádem nemůžete ani očekávat, že s ním může někdo souhlasit, když ho těmi vašimi oči nevidí. Když ho tím vaším pohledem nemůže vidět. Protože to je unikátní ten váš pohled. Ten je jediný, individuální. A takhle, jak ho vnímáte, ten svět a všechno kolem, i sebe, tak logicky ho nemůže vnímat i nikdo jiný. A tím pádem nepotřebujete žádný souhlas k tomu, aby ho tak někdo vnímal. Takže toto, když si uvědomíte jako první věc, tak vlastně se odpoutáte od té potřeby toho souhlasu těch lidí v tom vašem okolí s vámi a s tím vaším pohledem. A když se od toho odpoutáte, tak máte obrovský kus práce za sebou, protože to vlastně automaticky z toho potom už vychází i ta tolerance, že prostě tím pádem tolerujete vlastně jakýkoliv jiný pohled, protože víte vnitřně, že ten člověk to vidí takhle jenom on, takhle to je jeho, teda pokud to nemá namaštěné v tom mozku, v té hlavě prostě z médií, tak prostě to už ale poznáte hned, když prostě někdo mluví a je takzvaně naočkovaný informacemi z médií, tak prostě vidíte, s kým mluvíte, jo? To poznáte velice rychle. A dobré, ale taky je to jeho pohled. A takhle, když to chce vnímat, chce být v tom spolku těch lidí, kteří to takhle chtějí vnímat, OK, je to jejich život, je to jejich směr, je to jejich cesta, takhle to oni chtějí, takhle to jim to neberme, ať to mají. Buď to si časem řeknou, že už jim to nevyhovuje, že prostě ty informace z těch médií a z těch televizí nestojí za nic, tak si třeba časem udají ten obrázek sami a prostě třeba se rozhodnou. Ale proč jim to nějak jako vykládat nebo doporučovat nebo nějak je v tom přesvědčovat, prostě zbytečná věc. A to je ono, to je ta pravda. Teďkom právě to, co říkám,
to je jedna z těch pravd, která vás osvobozuje a nepůsobí na vás nějak extra negativně, nebo neměla by působit na vás negativně, protože se vám snaží vlastně jakoby osvobodit tu mysl od určitých potřeb, které vás zbytečně zatěžují v tom životě. A toto je jedna z prav, kterou takhle já vnímám. Pokud se já dovedu odpoutat od toho, abych ty druhé prostě posuzoval podle toho, jak oni vnímají tu svoji pravdu a ten svůj svět kolem sebe, tak není problém pro mě je tolerovat zároveň, když mají ten jiný názor, a zároveň není problém v tom, že ten svět vnímají odlišně. A to je ta tolerance a tam potom už není nic. Už nevzniká tím pádem žádný konflikt mezi nikým. Mezi ničím. Je takový jednoduchý návod. Je to prostě úplně primitivní návod, úplně primitivní takový jakoby pohled na to, jak přistupovat k tomu, co je pravda pro mě, co není pravda pro každého člověka zvlášť. Prostě podle toho, jak to na mě působí. No, tak ano, můžu si položit otázku, když to na mě působí nějakým způsobem negativně. Můžu si položit otázku, ano, není to náhodou tím, že to na mě působí negativně, protože nemám něco vyřešeného, nebo že nemám tam něco, nějaký blok nebo strach, který prostě se ozývá, chce to jenom, aby se to dořešilo. Jo, to už je druhá věc. Ano, to může být, ale důležité je to, že to nepřijmu jako tu pravdu. A pak už s tím potom můžu nějakým způsobem pracovat a říkat si třeba a uvažovat nad tím, jestli a přemýšlet, jestli náhodou to není něco nevyřešeného, jestli je potřeba to nějakým způsobem doladit, dořešit a tak dále. Když na to reaguji negativně, to jo, to ano, to už si potom člověk dořešuje sám. Ale v té první fázi prostě to nepřijme jako nějakou pravdu. Pak už s tím může nějakým způsobem pracovat a může se dopídit potom nějaké té pravdě třeba. Pro něj. Ale pravda, dezinformace, to je prostě to je pojem. Dneska to tak hezky hýbe v té společnosti, tady tyhle dva pojmy. Jako co to je dezinformace v podstatě? V samotné podstatě, co může být jako dezinformace? I ta lež, pokud je vyslovená úmyslně, má nějaký základ v pravdě. Vždy. Protože ten člověk chce tou úmyslnou lží něčeho dosáhnout a na základě toho úmyslu něčeho dosáhnout, ta vyslovená lež nese jakýsi prvek pravdy. A to je to trošku složitější. Aha. Píše paní Barbora Tinová. U mě byla tolerance do té chvíle, než přišly děti. Pak došlo k obrovskému střetu toho, jak babičky chtěly k mým dětem přistupovat a jak jsem to viděla já. A absolutně jsme s tím neuměli pracovat. No, to je univerzální téma. Toto myslím, že vzniká všude. Protože babičky vychovávali ty svoje děti, vlastně dnešní dospělé, které vychovávají svoje děti, tak vychovávali své děti v daném nějakém režimu, v dané nějaké době, v dané nějaké chvíli, kdy prostě okolnosti velely vychovávat třeba děti tímto způsobem nebo nějakým způsobem a většinou to bývá tak, že se už potom neposunou tyto starší generace do té nové doby, nebo neumějí se úplně přesunout do té nové doby, nebo do té novější doby. A vychovávají a chtějí vychovávat ty své vnoučata úplně stejně, jak vychovávali své děti, což úplně zase možná není. A to už zase tomu rozumí ty rodiče těch dětí dnešní. Takže ten samý problém jsme řešili i my. My máme 5 dětí, nejstarší má 16, mladší má 12, první syn má 7, mladší syn má 5 a nejmladší dcera má 3 roky. No a řešili jsme vlastně ten samý problém v rodině. Naštěstí jsme rychle přišli na to, že prostě babičky mají roli rozmazlovat, ale ne vychovávat. A tak jsme to prostě předali v celé rodině jako jasnou věc. Oznámili jsme to jako jasnou věc. A tím se tomu tak jako babičky tak nějak nakonec smířili. Sice to chvilku trvalo, ale nakonec se s tím smířili. Že prostě do výchovy nám prostě kecat nebudou. No. Tak jsme to nějak tímto uzavřeli a tím byla věc hotová. Samozřejmě ten konflikt tam je hlavně proto, že
ty starší rodiče nebo ty babičky, dědové, oni už třeba taky zase mají více zkušeností a ví třeba, že udělali i některé chyby u výchovy těch svých dětí. A když potom vidí ty chyby dělat svoje děti, které to dělají na svých dětech, tak samozřejmě jsou trošku toho jsou z toho trošku nešťastní, ale oni si taky na to ty jejich děti musí přijít sami. Že? Takže ono tam je, může tam být dvoje role. Buď to se neposunuli ti starší rodiče, nebo prarodiče, a chtějí vychovávat stejně, jako vychovávali svoje děti, anebo už vidí ty chyby, které dělali a chtějí to dělat lépe, jenomže to už zase nepředají těm mladým, protože ti si zase musí získat svoje zkušenosti a svůj pohled na to. A musí to zapasovat do té doby, která je, a do té doby, kdy která je prostě zase jiná, nová. Jsou tady technologie nějaké, prostě vždycky jsou pořád na mobilech, pořád na těch technologie prostě používají a tak dále, prostě žijou jiným způsobem, nejsou tak venku, jak bývali a tak dále, takže prostě zase to vidí některé věci zase jinak. V těchto věcech zase třeba můžu mít pravdu, aby třeba si více hráli venku, aby neseděli tolik, jako jo, tam je to jenom na tom, co zrovna se mi od toho prarodiče líbí a co považuji jako za tu nějakou pravdu, s kterou bych souhlasil. A nebo potom všechno, co řeknou, prostě vím, že je prostě blbost a že prostě už to je mimo. Ale to je na každém, to je taky individuální, strašně to musí, těch případů je tolik, že prostě ten člověk si to musí prostě zvážit a musí vědět vnitřně, jestli je to pro tu dnešní dobu OK nebo není. To znamená, jestli já část té jeho pravdy uznám nebo ne. V každém případě jsou to moje děti, já za ně zodpovídám, jsem já zákonný zástupce a oni můžou mi doporučovat nějakým způsobem nějaké rady a dávat mi rady, ale není to něco, čím bychom se museli já nějakým způsobem řídit, nebo čím bychom se museli nějakým způsobem řídit. Já to beru jako jenom takovou radu, kterou prostě můžu využít nebo nemůžu využít. Takhle to prostě bereme a oni to taky tak chápou. Děkuji. Ani tak nešlo o výchovu, jako tak o ty sladkosti, nadměrná koupě dárků, nadměrné pouštění televize a tak dále po dobu, kdy jsou babičky, kde je ta hranice, kdy do toho mohu zasahovat moc, nerozeznám, do jaké míry je to moje, do jaké je jejich. My jsme to taky řešili, no, ty televize, hlavně tu televizi jsme řešili, ale tak my to bereme tak, jako, že ať se podívají, no. Když jsou ty babičky, tak se můžou dívat na tu televizi, ale doma prostě ne, no. Takže když jsou tam jednou za čas a chtějí si pustit tu televizi dobře, tak ať tam na to čumějí, jo. Když jim babička koupí nějaké ty sladkosti nebo nějaké ty dárky, dobré, je to od babičky, neřešíme to, ale od nás to nebude. Ať prostě ví, jako, že to... Říkám, babičky jsme přijali jako takové ty rozmaslovací nástroje a tak to i prezentujeme těm dětem, ale asi bychom už nějak jako nepřistupovali k tomu, že bychom nějak zakazovali těm babičkám dělat právě ty věci, jakože jim kupovat sladkosti. Maximálně, co jsme řekli, tak jako, že určitý typ sladkosti ano a určitý typ ne, tak to jsme jako jo, to jsme řekli. Nadměrná koupě dárku, tak tam jsme to brali tak, nebo vždycky jsme to řešili tak, že no, však je to vaše peněženka, dobře vám tak, jako když chcete utrácet za blbosti, tak utrácejte, dobré, děcka to stejně za chvilku rozbijou a my to vyhodíme, takže prostě tak jsme to jako přistupovali k tomu tak nějakým způsobem v rámci té tolerance, no tak, aby to prostě nedělalo moc velké peklo. Ale když se to nějakém ohledu přehánělo, protože toto třeba jsou věci, které nám až tak třeba nevadily s manželkou, ale byly věci, které prostě už byly přes čáru. Byly to věci, když jsme viděli nějaké vzorce chování u těch prarodičů, které se nám nelíbí i nám, když jsme byli vychováváni jako děti, že nějakým způsobem dělali z nás blbce, když jsme byli malí, že nenaslouchali nám dostatečně dobře, nebo nechtěli naslouchat a dělali z nás blbce, pitomce, a to tak není, a ty nic nevíš, a ježiš, ty jsi takový malý, ještě prostě něco ty můžeš vědět, a tohle, tak to jsme rázně zakročili, protože takhle nevychováváme, a to už je zasahování do určité integrity toho malého člověka. A my jsme říkali laskavě ho nehodnoť, jo, neříkej jako co je, nebo není, prostě víš prd, jo, tak se toho laskavě zdrž. Museli jsme to, ano, museli jsme dát věci, museli jsme vytyčit nějaké ty mantinely, kdy ještě jo, kdy ne.
Ale toto třeba jsme neřešili a ani tak jako neřešíme, no tak prostě sem tam mají víc těch sladkostí, sem tam mají nějaké ty dárky navíc, nějakou tu televizi, dobré, no. Ježíš, tak je, nevím, nějak jsme to tak jako neřešili až tak moc. Protože když je to u té babičky, tak v našich případech, v našem případě, jelikož jich je 5, tak jsou velice zřídka a jestli to je jednou, dvakrát do roka u té babičky, tak je to prostě moc. A proto nám to tak nevadí. V případě, že by tam byli co druhý den nebo každý den, a toto by se tam dělo každý den, tak už bychom to asi řešili, protože už by to narušovalo do toho nějakého řádu. Ale zase je tam potom ta otázka, proč tak často jsou ty babičky, že jo? No a to je jedno s druhým, tam už je to potom složitější na tu komunikaci, tam jako se nedá moc radit, jenom si hlídat to, co opravdu už zasahuje do té integrity těch dětí, co ne, a najít v tom nějaký ten kompromis. No, pokud už jsou hodně často u té babičky a tady tohle se třeba děje, to by už bychom zasahovali a už bychom to nějakým způsobem řešili. Samozřejmě bych potom očekával, že se ozve ta babička, řekne, no dobře, tak je tady co druhý den, je tady skoro každý den, no tak si je ven, dávaj mi tady jednou za měsíc a tím pádem se to dít nebude. A to bych zase musel potom uznat, že má pravdu. Ano. Že to je vlastně můj problém. Takže to je už těžko, jo? To je na zvážení toho, co je v té mojej moci, abych to udržel, změnil, nebo toto a co není a najít v tom nějaký ten kompromis, protože babičky prostě oni z těch sladkostí a z té nadměrné koupě dárku a pouštění televize asi neslevějí. Tam já bych neočekával v tomhle, že oni nějak to pochopí, jak to my myslíme. Ani to neočekávám od nich, protože tak nějak jako vím, že prostě oni to berou, že dělají to nejlepší, jo, a tím pádem to hasne a oni jsou o tom přesvědčení, mají tu pravdu v tom. A já se nesnažím jakoby o tom přeprogramování té jejich mysli, aby prostě to tak nebylo, ale spíš se snažím najít jakoby tu hranici, aby to neprobíhalo a nezasahovalo té integrity dětí, aby to nebylo podle našich představ. To znamená, aby když vidím, že to zasahuje, tak prostě udělám nějaké opatření, aby k tomu nebylo. Já k tomu smíření s tím docházím, že jim tu volnost bych dát měla. Děkuji. Škoda, že jsem se nezeptala před pár lety. Ty boje byly těžké. Bohužel jsem se moc snažila za sebe bojovat. No tak to my jsme všichni snažili bojovat z začátku. To tak je. Mezi rodičma, jako prarodičema a rodičema to tak vždycky je. Z začátku je to tam nějaký ten boj. To bylo tak 10 let zpátky, ještě myslím, když jsme tak hodně bojovali, taky jsme zjišťovali, že to prostě nikam nejde. Jako člověk se učí, no, tak jako hold, to tak je, no. Z začátku si myslím, že ty chyby udělá skoro každý a až časem potom zjistí, že prostě jsou ty věci trošku někde jinde položené, že nemusí prostě až tak bojovat a může to řešit nějakým jiným způsobem, ale to tak jako přichází s tím časem a teď už to máme dořešené, teď už tam není žádný problém, to víme, že tam už je to OK, všecko je dořešeno, ale na začátku taky nějaké boje byly, jako jo, takže to myslím, že má každý, jo. A když jsem to vnímal i u jiných a u známých, tak prostě všude. Já myslím, že s tím si nemusíte dělat starosti, že to tak bylo snad všude. Jsou takové ty žabomyční války, já už to tak dneska beru, ale každý si tím musel nějakým způsobem projít. Takže si to nedělejte s tím těžkou hlavou, jako, že něco bylo, tomu to puste, prostě to bylo, no. Taky jsme si něčím prošli, taky jsme něco měli, prostě bylo to, jdeme dál, hotovo. Ale v každém případě děkuji za dotazy a za komentáře, to je přesně ono, to je super. Se paní odhodlala k něčemu a že jsme mohli pokecat o nějakém konkrétním tématu. Takže děkuji. Děkuji za dotaz. A ještě mám otázku na energii. Děti jsou stále docela malé a mně přijde, že už roky fungují s minimem energie. Jak ji zvyšovat u sebe? Děti jsou stále docela malé a mně přijde, že už roky fungují s minimem energie, jak ji zvyšovat u sebe.
Děti jsou docela malé. To je co? Jsou tak do 5 let všechny? Jestli jo, tak s tím asi moc nic neuděláme. Jestli je to nad 5 let, tak už se s tím dá něco dělat, ale do těch 5 let to je prostě... To je prostě nekonečný příběh. No, minimum energie. Ano, do 5 let. Já jsem si to myslel. Přežít. To je jediná rada. Přežít. Nějak to přežít. Manželka se ozvala, tady taky říká přežít. Tam asi každá rada dobrá, no, tam jako my teď se snažíme to řešit, tak prostě ven, jak už se trošku ukázalo teplo, už tam nejsou mínusy, tak ven. Nemrzne, ven. Jedině tak, no, já nevím. Mě hrozně vyčerpávají jejich hádky a dohady, no, tak samozřejmě, no, přesně, jako, furt něco. Já jsem chtěl jogurt. Ježíš Daniel, tak jde ten jogurt. No a to je furt něco, pořád, jo, jako chápu, jo. Vyčerpávají hádky a dohady, no, jasně, no. To je dnes a denně, pořád. To už nemá smysl ani nějak trestat, nebo nějak prostě jenom to přežít, jenom to prostě nechat přejít, to období prostě, než oni přejdou do té školy. Nebo když ještě do té školky možná, ale ta školka to taky už jsme tak zjišťovali, že lépe radši o 4, od 5 let do té školky. A tím pádem do těch 4, do těch 5 let to... Jo, zvládáme být v pohodě a dobré náladě, my už se tomu smějeme, protože my... A zvládáte být v pohodě a dobré náladě, ano, jo. Protože my už to říkáme s manželkou tak, jak to říkáme. Do těch 3 dětí jsme to strašně řešili a od toho 4., od toho 3., 4. už to prostě neřešíme, jako jo. Už je to takový, jako jenom dokud neteče červená, tak to necháváme probíhat. Prostě. Dokud neteče červená, necháváme to probíhat. Samozřejmě někdy se něco vymele, semele, no tak se semelou, tak se oťukají, no tak co s tím uděláme, no tak pořád to nejde za nima běhat, to jako to neuběháte, prostě nemáte šanci. Takže nechat je takzvaně mezi sebou ty jejich konflikty prostě řešit a věřit jim, ano, že si to nějakým způsobem nakonec vyřeší. Věřit jim, ano. Věřit jim, že si to nakonec nějakým způsobem vyřeší. Protože není ani naší možnosti, aby jsme do všeho vstupovali. A hlavně to nedělá ani dobrotu, když do toho vstupujeme. Protože oni si to pak nedořeší nějakým způsobem a pak to stejně proběhne. Takže když do toho vstoupíte a nějakým způsobem to zasahujete, tak stejně jenom oddalujete to, co stejně musí k tomu dojít. Takže to už tak nějak jako, no, to už neřešíme. Možná to zní jako taková rezignace, ale no svým způsobem to rezignace je, ale oni nás to naučili, oni jsou takový zdatní, že prostě nás naučili rezignovat na jejich problémy. No. A to je asi to nejlepší, co jsme mohli nakonec stejně udělat. No to je to právě to, že oni pořád chodí za mnou a chtějí to řešit se mnou. No, tak je to ještě dobrý, jo, když ještě za váma chodí. Oni u nás se už ani nepokoušejí, protože my jim to vracíme zpátky. Když oni přijdou, tak řekli, Ježíš, tak si to vyřešte sami, neotravujte nás tím. Hotovo. Vy jste si tam vytvořili ten konflikt, tak si ho řešte. A nechoďte s každou kravinou za náma. A takhle jim to řekneme prostě a oni se někdy tváří a tohle. Pokud je to něco, jako že tam bylo něco, že se nějak mlátili, nebo nějaké, jako fakt, jako že tohle, tak jo, tak do toho vstupujeme. Ale fakt pokud to jsou takové fakt hovadiny, jako že prostě on mi tam vzal lízatko a já jsem chtěla zelené a ona chtěla červené a tohle, vyřešte si to.
a neotravujte, no tak ty nebudeš mít, no tak máš smůlu, no, nebyla si rychlejší, tak budeš mít zelené, nebudeš mít červené, ježišmarja, nic se neděje. No a když budou kolem toho dělat divadlo, no tak je necháme tam vyřvat, maximálně je odvelíme do pokoje, ať si jdou řvat tam a to je tak všechno, co uděláme s tím. Tak. Nechali to řešit, no. A oni si to tak nějak jako už je to lepší, už jako cítíme, že už vidíme mezi těma klukama, že už si tam dořešili spoustu věcí a už spíš tak spolupracujou. Že už dovedou spolupracovat a že už si spíš hrajou spolu, že už to nejsou konflikty, že už to nejsou jakoby rozepře. Protože pochopili tak nějak, jako, že to stejně nikam nevede. A to bylo to důležité k tomu, aby dospěli, že to nikam nevede, ty jejich dohady, ty jejich konflikty, ty jejich hádky. Že to stejně za ně nikdo nevyřeší, že si to budou muset řešit oni mezi sebou. A že to jenom přinášelo prostě nějaké ty tresty nebo nějaké ty nevýhody pro ně. A teď víceméně už tak spíš hrajou na nějaké ty hodníky a už toto a už tak jako spíš... Už vždycky je tam vidět už nějaká ta spolupráce, že si dovedou až se sednout a něco stavět spolu a dovedou toho sedět docela dlouho a nejsou tam dohady, že prostě mu někdo něco vzal nebo tamto a že už prostě se dovedou nějakým způsobem domluvit. A to chtělo nějaký čas, no, tak jeden má 7, druhý 5, tak už je na čase. Jste skvělí, to si nemyslím. Já si dělám starosti, jestli je tím odbrnkáváním nezraňuji na duši a vy to máte doma stejně a budete to hezky s nadhledem. Nemusíte mít obavy, že jim zraňujete duši tímhle. Duši byste jim zraňovala jedině tehdy, kdybyste jim se snažila nějak vnutit nějakou myšlenku o nich samotných, že jsou tatcí nebo makoví, tak tímhle způsobem zraňujete duši. Když jim řeknete, že to nebudete řešit, ten jejich problém, ten jejich konflikt, že si to musí umět vyřešit sami mezi sebou, tak jim nemůžete zraňovat nějakým způsobem duši. Naopak jim posilujete tu duši, protože oni musí hledat ty způsoby a ty komunikační schopnosti tak, aby toho byly nějak, nebo i fyzické schopnosti, někdy to je i o té síla mezi těma klukama, tak je to posiluje, je to učí nějakým způsobem kooperovat a jsou do toho hození takzvaně. A musí si nějakým způsobem najít jak bych to řekl, systém. Musí si nějakým způsobem prostě poradit. No. Nebojte, jako duším fakt jako nějakým s tím, že je trošku odbrnkne. Jako nesmí tam být nějaké... Oni musí cítit, že vy jste v pohodě a v klidu. Pokud vy jste v pohodě a v klidu a cítí z vás tu pohodu a ten klid, a když je odbrnknete takové, a nechoď za mnou, prostě běžte si to pěkně vyřešit, prostě a v klidu jim to takhle řeknete, tak prostě oni necítí nic, co by je nějak zraňovalo. Pokud jim to řeknete jo, a teď se na ně rozlovíte a teď tam bude ten steak a ta agrese a běžte si toto a tohle, tak to už nějakým způsobem by mohlo, protože to už nějaké je ten projekt té agrese a to už cítí, že na ně nějakým způsobem působí. Ale pokud je to řečeno v klidu, s takovým tím nadhledem, jako ne, pěkně běžte, takhle jim to hezky řeknete a ještě se u toho budete smát a pěkně si to řešte sami, tak to jim fakt duši nezrání ani omylem. Nebojte se, oni jsou hodně odolné, ty děcka. Jsou hodně odolné. Vydrží lecos, když tak sledujeme někdy. No, s nadhledem to musíme brát, a jo, a ta otázka je to bude s nadhledem, no. Říkám, to je spíš už takový jako... Byli jsme k tomu donucení, to brát s nadhledem. A nic ani jiného nezbylo, v podstatě. To byl pud sebezáchovy. To vnímá s nadhledem, že? Přesně. To byl pud sebezáchovy, no. Na to musím zapracovat. Přivadí mě do stresu, takže moc z toho klidu nereaguju. No, a to je ono. To je ten klid. Udržet si ten klid, to znamená nenechat se vtahovat do toho stresu právě. A pak, když oni vlastně uvidí, že je vykážete v podstatě v klidu a v pohodě, a to je jak manželka, ona se tam prostě
háčkuje, ona se tam plete, prostě a oni tam chodí za ní a ona je vždycky, běžte si to řešit, ten čas, tam si to vyřešte a háčkuje si dál, v klidu, v pohodě, prostě. Když jsou nějaké větší konflikty, tak tam nastupuju já většinou. To tak funguje, takový odstrašující případ, vždycky to už tak jako, že? To už tak jako je. Když něco nechtějí udělat, tak vždycky já zavolám taťku. To vždycky funguje. Taťka přiletí, udělá hury a funguje se okamžitě. No. Takže tak, no. Udržet si ten klid, no, to je ten základ. Nenechat se vtahovat do těch jejich konfliktů, tím pádem se vám navrátí část té vaší energie, kterou prostě nemáte, protože nebudete tolik běhat za nimi, nebudete řešit ty jejich konflikty a ty jejich problémy až tak moc. Tím pádem nějakou část té energie si uchováte, kterou potřebujete nutně k fungování a tím nebudete propadat do toho stresu tak moc. Tam, ano, jsme získali spoustu energie nazpět, že jsme vlastně se nenechali vtahovat do těch jejich konfliktů a do těch jejich hádek a že jsme prostě je nechali, ať si to řeší mezi sebou. Protože oni mají spoustu energie, tak ať si to řeší. Oni mají energie neomezené množství, ty děcka. Tak ať si to řeší horem, dolem, spodem. Oni zjišťují, to je pokus omyl, furt pokus omyl. A tak to jde vidět, že prostě oni, já nevím kolik roku, 2, 3 roky prostě jenom dělají pořád metodu pokus omyl. Kdo s kým vyčurá, koho kdo přečurá, jak toho oberu holízátko a to budu mít 2 a on jenom jedno nebo žádné a to je pořád, to je ono. A oni mají k tomu spoustu energie, aby si tohle mohli zkoušet, tak ať ho využijou. Ale proč bychom se měli do toho míchat my, že? A ještě na tu naši energii. Děkuji moc. Taky děkuji moc za dotazy, super. Bomba. Bylo o čem mluvit. Bylo o čem komunikovat. No zrovna tohle téma, to je bohaté, no, to je. Takže taky děkuji moc. No, co dál? Když můžeme se vrátit k té pravdě, že? Myslím, že tam jsem to někde přerušil. Jsme trošku odbočili s tímhle s tím tématem. A už máme 42 minut. No. Tak ještě, jestli máte někdo nějaké dotazy, tak tam hodíme ještě něco, když tak ještě po té pravdě. No tam bych to završil, tam jsem to vlastně chtěl uzavřít a vlastně říct tu důležitou věc, teda v tom, o té pravdě, že prostě každý má svou a když prostě reagujete na to, co na vás nějak vnitřně působí negativně a dovedete to nějakým způsobem odmítnout, tak můžete si to potom třeba nějakým způsobem dořešovat, proč to na vás působí negativně, ale už to cítíte a vnímáte, že to není pro vás ta pravda a je potřeba to vždy odmítnout jako něco, co je pro vás pravdivé, nebo co s váma, nějak to přijmout jako něco, co je ta pravda. To vlastně tím slovem pravda vyjadřujeme, co my k sobě si přijímáme dovnitř a co ne. Protože takhle to vnímáme. Lež je něco, co my odpuzujeme od sebe a nepřijímáme, a pravda je něco, s čím se stotožňujeme a co dáváme si, co bereme za své. Tím pádem takhle já i pracuji s tou pravdou. Pokud pravda je všechno to, s čím souhlasím a beru do sebe a všechno ostatní je tím pádem pro mě jakoby dezinformace nebo ta lež takzvaně, ale prostě vím, že to tak jako nemusí být pro druhé lidi a každý to má jinak, proto přijímám jenom to, co se mnou je OK a posílám zpět a zabraňuji tomu, aby to šlo ke mně. To všechno to, co mi nesedí, co cítím a vnitřně vnímám, že prostě ne, prostě blbost. A takhle prostě, když se tím řídí každý člověk, tak v podstatě velice rychle vyfiltruje spoustu věcí, které prostě v tom životě ani nepotřebuje. Takhle vlastně se naučí vlastně i rušit veškeré vzorce negativní prostě v sobě, v myšlení, v mozku, v hlavě. Takže tím se vlastně i učíte dobře nejenom pracovat sami se sebou a umět do toho života si přijímat jenom ty věci, které jsou OK a které ne, ale navíc si i předprogramováváte tím to své myšlení a prostě si cvičíte vlastně ten duši, i sebe sama proti těm věcem, které s váma nerezonují. Proto bych tak jako to uzavřel tím, že prostě
Pravda je jenom jedna, ale pro každého je jiná. Pravda je jenom jedna, taková ta, která prostě vám sedí a kterou přijímáte, ale je vždy jenom individuální, je vždy pro toho jednoho člověka. Taková nějaká pravda obecná, nějaká objektivní pravda, realita. To je prostě úplný nesmysl. A obzvlášť tehdy, dnes, v dnešní době, když víme, že z hlediska superpozic částic a vlastně té podstaty materie, která je vlastně neustále rozvibrovaná, nikdy vlastně nevíte, kde přesně ty částice se nacházejí, jsou jenom nějaké pravděpodobnosti, tak z hlediska té kvantové fyziky a té podstaty, té hmoty, té materie, prostě víte, že je neustále v neurčitém stavu a neustále se vlastně mění. A nemůžeme definovat jako něco pevně daného, jako kdysi byla ta představa toho atomu, to je ta konečná částice, to je ten atom a z toho se dělí z toho se staví celý svět. Prostě tak to není, to už se dávno ví. Kvantová fyzika to všechno vyvrátila a ukazuje, že to je přesně naopak. Že svět tam venku není daný pevně, nemá žádné pevné základy a je neustále v pohybu, neustále měnící se. A dokonce i reaguje na pozornost svého pozorovatele. Takže ten bych to asi tak nějak uzavřel. No. A potom, jako, co chcete říct, že je ta pravda tam venku. Když to reaguje na pozorovatele a když je to neustále v pohybu a v nějaké superpozici, prostě, cože? Jak to může být pevně dané a objektivní? Ne, to už dávno neřeším ten venek jako něco, co je pravda. Pravda je jenom to, co na mě působí a co přijímám do sebe. To je ta pravda. Takhle já vnímám pravdu. A myslím, že by se ulevilo spoustu lidem, kdyby vnímali tu pravdu taky podobným způsobem. Tak, to bych tak dneska ukončil. Takže děkuji těm, co se dneska sledovali. Děkuji Barboře za dotazy, za dobré otázky. Ty byly celkem vtipné. Byla sranda, no. Tak jo, tak se mějte. A já to dneska ukončuji.